Ahoj hvězdy moje, dneska jsem tady s dalším vaším dotazem ohledně EFT. A sice, dobrý den, pokud jde o body ťukání, ve vaší knížce nezmiňujete bod místo na temeni hlavy, rovnou začínáte o polarizaci vedle oka a ta d a tak dále. Asi to není tak důležité, ťukala jsem tak i tak a asi zabralo to v obou způsobech, nicméně můžete to prosím nějak dovysvětlit, děkuju Karolína. Tak prosím vás, já vám to dovysvětlím. Když jsem psala knížku a když jsem začínala s EFT, tak se používaly ty body, co jsou v knížce, to znamená odtud, sem, a potom ještě se zase používaly jiný body, které už teď ani v knížce nejsou, a tenkrát se používaly a teď se nepoužívají, to jsou body na prstech a tak dále, tak dále. Nicméně, potom se v průběhu let nějakým způsobem, neptejte se mě, jakým to nevím, ještě dodal vlastně ten bod na temeni hlavy a ještě jsou další body. Terapeuti umějí ještě bod třeba na zápěstí a pak se používal ještě jeden bod nad kotníkem, ten se úplně, to byla prostě nějaká jakože wow výkřik a pak úplně zase zmizel. Ale tenhle ten zůstal, nicméně znovu opakuju a to je to nejdůležitější, to EFT nestojí až tak na tom ťukání. Samozřejmě to ťukání je důležitý, ale když byste dělali optimal EFT, což je kvantová úroveň EFT, tak tam už se neťuká vůbec. Ale je důležitý samozřejmě ta terapie. To nalezení těch správných frází, to odhalení těch správných programů a ťukání vlastně na ty správné programy. Takže samozřejmě, že když vynecháte tenhle bod, nic se nestane. Když vynecháte nějaký jiný bod, nic se nestane. Když budete ťukat tenhle bod, tak se nic nestane. Teda respektive, pokud ťukáte správný fráze a ťukáte to dobře, tak se stane. Ale nestane se nic ve smyslu, že by vám to nefungovalo, když vy necháte nějaký bod nebo prostě nepoužijete bod na hlavě. Jak říkám, ten bod na hlavě je vlastně bod, který se přidal postupně během let. Když jsem já začínala se EFT, tak vlastně se vůbec neučil. No a proto není v mý knižce. Je to dobrý podnět, škoda, že nás to nenapadlo, když jsme ji teďko dotiskávali. Tak ji máme na pár let dotištěnou, ale příště ho tam určitě už dáme. Takže já děkuju Kristýně za dotaz a i za podnět. No a to je pro dnešek všechno, přátelé. To byla rychlovka. Samozřejmě máte dotazy na EFT, ptejte se, chcete ho studovat, běžte na eft.cz, sjeďte videa na Cindy Katayama, sjeďte videa tady na Instagramu, na eft.cz, máte spousta materiálů zdarma, máte tam EFT online, který je úplný základy EFT, jednodenní kurz plus ještě miliardy bonusů k tomu. Všechno to vedu přímo já. Mějte hezky zbytek dne. Ahoj.